Ahoj, vítám vás u mého dalšího razu. Jak jsem psal, losovat budeme 21.36, což je právě teď. Losujeme teda o tady tu kartu Tomáše Hertla, National Treasures, rukíčko Timeline 37 z 50. Takže tady jsou vypsaný majitelé pozic, ty jsem přepsal sem, je to od jedničky do dvacítky. Losujeme teda třikrát a kdo je při třetím losu na prvním místě, ten získává kartu. Tak jdeme na to. Všem hodně štěstí. Takže jednou mám to nějaký zasekaný. Teď po druhý. A po třetí. Takže losovali jsme asi třikrát. A kartu vyhrává Jarda Dolejš. Tak gratuluju.